Tak jsem to složil, rozjezdil, zapojil. Takhle zatím vypadá modulová stanice Janovice. To je ještě záběr na pultík. Zatím teda analogový provoz, ovládání vyhybek funguje takto. A ještě jsem to neskoušel, takže se svezem. Zkusíme to. To je historicky první jízda. Tak, po druhý kolej objedeme. Tak, jelikož se jedná o test sjízdnosti, ještě couvnu na první kolej. A vlastně můžu po ní projet na druhou stranu a pak pojedem na třetí a 3A. Tak, ještě spojku, třetí, první. A můžu to odšpuntovat. Tak výborný, test úspěšný.